Jak dopadne zápas? Usedl za stůl s výrazem, který naznačoval, že mezi ním a otcem je okamžitě napjatý poměr a že nemíní ustoupit. Také otec mlčel a zasmušile foukal do polévky. Teprve, když se pustili do hlavního jídla, tu stařec nemohl potlačit pocit samolibosti, který mývají hospodyně, když vidí, že chutná a touha po uznání přerušila mlčení. No, jaký je maso, tázal se otec. Jde to, děl syn blahoskloně. Stařík rozjasnil líc a povídá, že vlastně chtěl udělat bramborové knedlíky, ale že neměl čas. Syn se mezi řeči rozhodl, že si otce úplně nakloní, neboť potřeboval z něho vymámit nějaké peníze. Počal otce velebit a tvrdil, že se ani u šroubků tak dobře nejí jako u něho neměl být krejčím, ale kuchařem. Lichotil mu tak bezuzdně, že se starý rděl jako pana. Mezi řečí Leda Bile nadhodil, že dnes je ligový zápas mezi Viktorí Žižkov a Sláví. Na mou duši, zvolal stařec, málem bych zapomněl. Půjdeš? Kde pak? Má moc práce. Zítra musím Hubergrovi odvádět dílo. Jak typuješ? Mám velký starosti, vzdychl syn. Podrazil asi nenastoupí, protože má víron. A vůbec sestava se mi nelíbí. V takový sestavě jim to slávka naklepe. Nápad, zděsil se starý. Že můžeš mluvit tak hloupě, prosím tebe. Na sláví se vždycky dovedou vytáhnout. To by tak bylo, aby to nedovedla nandat takovým hadrníkům. Já říkám, bude to nejméně 3 pro Viktorku. Vzpomeneš si na mě? Vy jste táto náramně kách, ozval se syn povýšeně. To vy si představujete, já se vám divím. Vy mluvíte, jako by hrál Prokop nebo Breburda. No, však, že mluvíš o Prokopovi. Mohli by ho vytáhnout ze starého železa a postavit. Ten by to ještě dneska zaválel. Jeho tvář se protáhla úsměvem, z něhož vyzařovaly blahé vzpomínky. Prokop, ten můj kluk zlatá, ten by tej dnešní mládeži ukázal výkon. Ty jeho přihrávky a uličky, to klamání hráčů, já tě říkám, to bylo jedinečný. A ty razantní útoky. Takovej brankář měl co chytat. Kde pak dnešní mládež? Nemá to bojovného ducha a nedovede se vzepnout k výkonům. Co se dneska vidí, to není fotbal. Bejvávali doby, kdy se před námi třásla Evropa. Celý svět chodil na Žižkov učit se kopaný. Breburda, Prokop a ještě tenhle Jelínek dávali hodiny. Jojo, jo, a dneska jsme s celým uměním v troubě. Co je to všecko platný, pravil syn. Takový vzpomínky patří historii. Řečima se to nespraví. A já tě řeknu, že možná nemáš ani pravdu, za těch starých časů, o kterých mluvíš, to byl docela jiný styl. Dneska se hraje vědecký fotbal a takovej prokop byl by na hřišti nemožnej. Ji doháje se svým rozumem, rozněval se stařík. Ty ho víš, co pak ty si pamětník? Náhodou, hájil se syn. Viděl jsem Prokopa hrát, a to v době největší slávy. Dobře, ale měl z toho tenkrát pojem, Vždyť si byl takovejhle špunt. Jako dnes to pamatuju, jak jsme s mámou chodili na zápasy. Nebožka máma, chudák, říkávala, že má před tebou pokoj jen na hřišti. Jak si viděl mužstvo, takhle si zatřepal ručičkama a křičel Viktojka! Jojo, zlatá máma. Stařec potlačil slzu a zadumal se. Syn přerušil ticho. Co je to platný, my to nepředěláme. Hlavní věc je, aby jsme to dneska vyhráli. Slávě i Viktorka mají stejně bodů. Teď jde o všecko. Buď bude mít pohár Letná nebo Žižkov. Vždycky Žižkov, zvolal stařec fanaticky. Pamatuj si Žižkov a žádná Letná. To by bylo pěkný, aby nad námi měla Letná vrch. No, jsem žádostivej, pravil syn a pohlédl na hodiny. Už bych měl čas. Deš? Jak bych nešel? Vstal a narazil si čapku. No, co stojíš? Pobídl ho stařík. Dí a koukej, ať to vyhrajeme. Jo, řekl syn. Ale dáte mi na vstupenku, že jo? Eman starší se podíval na syna z podlebí a dělal ledově. To zazne. Hleďte se, táto, počal syn prosebně. Ani nápad, já ti budu ještě platit zábavu, Máš mít svý. Jaká pak zábava tadyhle? Koukněte se, všechny tam budou. Žádný, nic. Když máš dělat, tak máš moc řečí. Dneska směl mít službu a vytratil se z jako smrad. To by tak hrálo. No dobře, pravil syn tragicky. Na kopálisti já peníze nemám. Kdo chce mít roztopášnosti, ten má mít taky místo. No, dítě dobře, Žádný dobře, špatně je. Syna mám flákače, které místo, co by makal jako ty druhý, jenom lažíruje a já jsem z toho decimovaný. Povídám, že je dobře, ty řeči si nechte. Nedáte, nedáte. Taky, že nedám, to bych musel být jo, hovado. Dacana podporovat, to zazne. A ještě tě něco řeknu. Já se ožením, pak budeš vidět. Já tě naučím v kostele hvízdat. Vdovu ouholičkovou si vezmu tak si vemte vdovu a je dobře. Ty, jak mi ještě řekneš, je dobře, tak si ji tu ránu vezmu. Tak je dobře, možná, že s vdovou bude lepší pořízení než s vámi. To si zase nemyslí, je vidět, že neznáš vdovy. Taková vdova bude s tebou točit a je dobře, tě na dobro přejde. Beze všeho, já se žádný vdovy nebojím. Jaký by musela mít na mě fousy, abych se jí bál? je dobře. Tak ty tak? Nejen na tátu máš hubu, ale i proti matce by si zdovolil? Jaký pak dovolení? Ještě jsem nic neřekl. Já jen povídám, že i proti vdově dovedu uhájit svou třídu. Vdova nedovede vnést neklid v naše řady. Mohl byste si odvyknout to zbytečné mluvení a gestikulování. To nesvědčí o vaší disciplíně. Ty Lazare, kluku špatná, já tě, mně se zdá, No, dítě je dobře, táto. Obrátil se a hrdě vyšel ze dveří.